Ahoj přátelé, zase v Hanoji. A jelikož jsme z České republiky už pryč skoro 2 nebo 3 měsíce, tak máme hroznou chuť si dát pořádně něco českýho. V Hanoji, v centru Hanoje, jsme narazili na výbornou českou restauraci, která se jmenuje Pragovír. A je to ten správný zakouřený pajzl, jako máme u nás doma. No a pojďte se podívat na jídelníček. Pojďte. Ještě musím teda představit mýho kamaráda, kamaráda Švejka, který říká, nehněvej se, že doma, kde je pivo, tam jsem já, a to chce klid. A teďka jídelníček. Objednali jsme si salát šunka. A k tomu jsme si dali klobása ček, sosičkovása. No a máme bramborový salát, takový lobusta. No a já jsem si objednal krásnou plzničku. Takže dobrou chuť.